Nové album fotografií Picassa vytvoříme přes webové rozhraní na adrese picassaweb.google.com. Klikneme na tlačítko Nahrát. Pojmenujeme naše nové album a fotografie nahrajeme buď po stisknutí tlačítka Vybrat fotky z počítače, nebo přetažením fotografií přímo ze složky na plochu. Nahrávání fotografií ukončíme tlačítkem OK. V tuto chvíli již naše album uvidíme na domovské stránce nebo v záložce Moje fotografie. Vytvořené album můžeme upravit pomocí menu Akce. Pro album nastavíme vlastnosti, jako je případná úprava názvu, data, kdy byly fotografie pořízeny, podrobnějšího popisu nebo adresy, kde jsme fotografie pořídili. Další možností je změnit fotografii, která je zobrazena jako obal tohoto alba. Pro výběr fotografie stačí kliknout na obrázek a jak můžete vidět zde vpravo, fotografie se vymění. Dalšími možnostmi je mapa alba, jedná se o vyhledání místa pořízení fotografií na mapa Google. Dále můžeme vložit popisky k jednotlivým fotografiím, aby případně uživatelé věděli, o co se jedná, co na fotografiích najdou a podobně. Pořadí fotografií v albu můžeme uspořádat pomocí stejnomenného tlačítka. A tady už stačí jen myší přesunout fotografie podle potřeby. Další fotografie můžete nahrát kdykoliv později s využitím tlačítka Přidat fotografii. Postup je stejný jako při zakládání alba. Samotné album potom můžete prohlížet pod položkou Prezentace.